Jsem v garážích dopravního podniku města Děčína a vy, kteří se na bus salon díváte pravidelně, víte, že s velkou chutí si vždycky vyzkouším něco nového. Takže já se teď pokusím umístit tento gigahever pod přední kolo tohoto autobusu. Držte mi palce, dělám to opravdu poprvé v životě. Snad je to správně, ale mám tady odborníka. Pane Rožánek, je všechno, jak má být? Výborně, dobrý. Výborně, dobrý. Aha, co dál? No všechny. Tak jdem na to. Pod vlastnoručně vyheverovaný autobus jsem se takhle dostal poprvé. Kluci chtěli, abych provedl pravidelnou kontrolu technického stavu. Žádný problém, hoši. Tady vidíme disky. Kotouče. Ale to němý, ale tak já si hrám. No tak, tady vidíme železo, přátelé, ano. A zajímavá věc, toto je kabel. A teď vám ukážu díru, pojďte. Tohle je co, pane Rožánku, to vedení, to je vzduch? To je vzduch. No vidíte, no, že to poznám. Tady si, tohle je co, maznice? Ne, to vlastně ten odkalovač vzduchu, to vlastně kompresoru, to... tak potom. Jo. A teď jsme v prostorách, kde probíhá příprava vozů na technickou kontrolu. To znamená, že tady máme zařízení, která kontrolují nápravy, seřízení brzd, také geometrii. Je to tak? Ano, správně. Každý dopravní podnik má mistry své profese, kteří si dokážou poradit naprosto se vším. Klempíři, lakírníci a jejich stroje. To vás v té předigitalizované době zahřeje u srdce. Prostě stará, dobrá, poctivá česká práce. Teď tedy nemyslím toho Trabanta. Vidíte, že za mnou je osobní vozidlo. Na rampě vypadá to, že jsme v běžném autoservisu, ale omyl. My jsme pořád v areálu dopravního podniku města Děčína a toto je součást, která právě slouží externím opravám. To znamená, že vlastně v rámci podniku se zde mohou opravovat soukromá vozidla, takzvaně na zakázku. To je taky zajímavý přivýdělek pro podnik. Co myslíte? Honzo, kdy bude ten Passat? Za chvíli. Díky. Já nejsem odborník. To bude únik chladící kapaliny, že jo? Tu takový držáky. Taky jsem ho měl. Tohle je originální londýnský double decker z roku 1969 a tady po stranách má napsané stanice a čtvrti Londýna, do kterých jezdí. A jedna z nich se jmenuje Ladbroke Grove a Karel Čapek ve svém cestopisu z Anglie vzpomíná na to, že když mluvil s průvodčím a chtěl si koupit lístek do Ladbroke Grove, tak on mu nerozuměl, protože Angličané hluhňají. Tak teprve, když řekl hef, tak pochopil, kam Čapek směřuje a prodal mu lístek do Ladbroke Grove. A to je právě takovýhle unikátní autobus. Já si připadám spíš trochu jako v lokomotivě staré parní, jo, protože je to takový bizár, že jsem z toho úplně rozrušený. Já si vůbec nedovedu představit, že se s tímhle někdo pohyboval v rušném londýnském provozu. No, v životě jsem v něčem tak podivným neseděl. Starter, takže to je ovládání světel. Touhle kličkou absolutně netuším, co se mohlo ovládat. V každém případě tohle je spínač ovládání stěračů. Mám slíbeno, že až bude dokončena generálka motoru tohohle unikátního stroje, takže mě sem do Děčína pozvou a my se v něm svezeme. A na to se strašně těším. Už teď. Jak jste viděli, já jsem si docela pohodlně natankoval, tentokrát se jedná o pohon CNG. No a pojedeme se podívat po Děčíně a po jeho krásném okolí. S tímhle krásným a skladným mikrobusem jsme právě vystoupali na první nádvoří Děčínského zámku. Ještě se také podíváme do Děčínské zoo a nezapomeneme ani na pastýřskou stěnu. Zámeček s překrásnou vyhlídkou a také s feratou, neboli lezeckou stěnou. A tohle je další dominanta nádherného Děčínského zámku.
Jsme v růžové zahradě. Kochejte se spolu se mnou. I autobusák potřebuje občas trochu romantiky. Ach jo, že tu není se mnou moje žena. Je tu opravdu krásně. 6 se zdá být zalito sluncem, ale blíží se tamhle ta brána. Co myslíte? Vejdeme se. V Děčíně se většina turistických tras tyčí nad vašimi hlavami. Stejně tak děčínská zoo, takže stoupáme výš. Já mám zase novýho kamaráda. Většinou jsou to řidiči nebo garážmistři, technici, výpravčí, ale pozor, za mnou je Bruno. Ohromně si rozumíme a mám pozvánku na Kamčatku od ní. A je mu 5 let. Zdravstvuj, Bruno. Ahoj. Ještě jednou. Tak mu to řekni. Bruno, prosím tě, ještě jednou. Bruno. Bruno je v pohodě. Jo, já to seru, aha. Bruno. Říško, ty jsi mrcha veliká. Pojď, Bruno. Oho, ten je šikovný. Na rozdíl ode mě je šikovný. Líbí se ti moje vůně? Dal bys si? Jsem pěkně prorostlý. To by byl steak pro Bruna. Díky vyhlídkovému autobusu dopravního podniku města Děčína jsme se teď dostali až přímo do Nebíčka, tedy k zámečku Nebíčko. Jak vidíte, opravdu výjimečné panoramatické výhledy na celé okolí města Děčína na řeku Labe. Pod námi je zmiňovaná ferata, neboli teda lezecká stěna. Jsem po nějakém čase za volantem zase většího autobusu, tentokrát je to značka MAN. Já vlastně jedu po trase pravidelné linky a ta právě slouží především pro to, aby si obyvatelé Děčína mohli udělat výlet takhle do té krásné přírody a to, kam směřujeme. To se jmenuje Maxičky. Sám jsem zvědav, co objevíme. A sem jezdíte s těmahle mrchama velkýma? Ano. Že vám není hamba, kluci. Takový hezký midibusy máte. Až ještě. A teď to natočíš otočku. Tak zastavíš. Co je? Ale točíš otočku, ale když jsem v polovině otočky. Je, to vůbec nevím, já ty otočkama myslím. No ne, že já jsem slyšel stůj, tak to je dobrý, ne? No, paráda. Tak jo, děkuji. Tak ho bereme. Jo. Zvu vás do Děčína. Třeba se tu někdy potkáme. Jak jste sami viděli, tak ve všech autobusech dopravního podniku města Děčína můžete platit bezkontaktně. S tímhle krásným a skladným mikrobusem jsme právě vystoupali na první nábřeží. Nábřeží, vole. Mám hlad.